Takhle jste si dává pohled a hlubu, vidíte? Tak. Srovnej ruce, tak. Ne, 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 drž. Vybereš venkovní, to, co držíš, pokládáš do ní. Na tuhle stranu. Ano. A kde máš tři? Tady, takže tuhle tu teď pokládám. Tak. A to, co držíš, dáš do ní. Tak. A kde máš tři? Tak. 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 Ty jsou na druhou stranu. Ty jsou na druhou stranu. Novinky jsou v tomhle sektoru. Nejlepší, že tenhle se... Nejlepší, že tenhle se...